jsem teda Klára. To je jenom pro holky, to je pravda. Není to jenom pro holky. Prosím vás, obřadní květiny a... Ty pak musíte nosit ale celý track, jo, jenom tak. To je můj brácha jinak. Jo. Thank you very much. Namaste. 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 Oni se nezdají, ale tímhle kluci z toho byli třeba pětkrát na trecích. Oni nevypadají, ale milujou mori. Tady to náměstíčko je buddhistický a vlastně to představuje ta spodní plošina, spojitost se zemí, ta bílá kopule a vodu. Budhovy oči, které jsou ze všech stran a vlastně nic Budhovy neunikne, protože vidí do všech stran. Ten nos, to je vlastně jakoby jednička, která představuje vlastně jakoby Budhovo absolutno. A 13 kroků, to jsou ty kruhy, dosažení jakoby osvícení. A nahoře je potom symbol slunce a měsíce. A vlastně tyhle ty stupy se stavily na místech, které jsou pro buddhisty důležité. Takže třeba tudy má procházela nějaká důležitá obchodní stezka. A nebo druhá varianta, že tam jsou ostatky nějakého duchovního, který byl vlastně velmi uznávaný a důležitý. Jinak, když se Mnicha zeptáte, jaká je jeho oblíbená barva, co myslíte? Bordové. Ano, přesně tak. A v Lukle se seznamujeme s našimi nosiči. Harika. Namaste, my name is Malin Klun. Malin, nice to meet you, Malin. Tam si zabere. Cestou navštěvujeme různé kláštery. A tento je v Pagdingu. Vlastně představuje koloběh života a rozdělení světa v chápání vlastně jakoby buddhistů. Kolo života drží v rukou a bůh smrti. Jako v tom kole životě je opravdu jakoby zajímavý sledovat tu pekelnou část, jak jsou tam ty dotyční hříšníci mučení. Tyhle ty části, to je vlastně jako klášterní knihovna a jsou to vlastně buddhistické spisy a buddhistická nauka. Jednou za rok se všechny knihy musí přerecitovat a přečíst. To třeba přijde skupina 5-10 mnichů z okolních větších klášterů, kde oni jsou jakoby dlouhodobě a obcházejí tyhle ty menší gompy a dokud se to nepřečte, tak neodejdu. Takže oni tady třeba jsou a čtou kontinuálně ty texty třeba 2-3 dny na střídačku, dokud to není hotový. Sedm mističek představuje 7 kroků, který Buddha udělal hned, jak se narodil. Celá oblast našeho treku se nachází v Národním parku Sagarmatha,
a my právě přicházíme ke vstupní bráně. Národního parku a vlastně to území ty nejvyšší ochrany zasíná. Chicken dalba. Ano. Yeah, for me, please. Still hungry, Michael. Yeah. Okay, thank you. Thank you. Já běžím napřed, abych vás mohla vyfotit, jak budete. No a přicházíme do Namche Bazaru, hlavní města Šerpů. A na lodži potkáváme stejnou íránskou skupinku jako předchozí den a díky jim máme taneční večer. Další den si dáváme aklimatizační procházku kolem Namche a jdeme se podívat na okolní hory a na vyhlídku na Everest a do vesnic Kumjung a Kunde. Peboče. Lhotse Shar, to je ten hřeben, Lhotse tamhle. Everest tady a Madablan tady. A proč je ta Amadablan tak známá? Je to právě kvůli tomu jejímu tvaru, protože vlastně připomíná, že jo, evropský Matterhorn, takže se mu říká, že to je takový jakoby Matterhorn Himalají. Everest tady. Říkali Šerpové, poprosili Hillaryho, že oni jsou tady spokojení, nic nechybí, ale chtěli by dobrý vzdělání pro své děti. Tahle škola začínala jako dvoutřídka pro děti Kumjung, Kunde a Namche Bazar. Takže opravdu dětské z Namche Bazaru museli chodit sem. Vznikla někdy, myslím, že v roce 61. Od té doby se to strašně rozrostlo a vznikla vlastně i oficiálně ta Hillaryho neziskovka Himalaya Trust. To jdou spole. Namaste. Namaste. Vyrážíme z Namche na okruh přes dvě sedla s odbočkou do základního tábora Everestu, ale nejdříve je aklimatizační výstup na Chukungri a to je náš aktuální cíl. Sejdeme dolů k řece a po té pěšince vystoupáme nahoru do Temboče. Jo, takže po té pěšince půjdeme. A tohle, to jsou celkový voříšky nebo? Hele, to je takový, to je plot stromu a dělají se z toho právě mály, ale využívá. Lepší nestačí. Stárne. Stokali taky o nějakých... Já jen tak tak, jako jo, s vypětím všech sil. A uvědomuješ si, že to čeká taky, jo? Myslíš jako ta mladší žena, jako jo, že mě čeká. Ne, že taky budeš tak starý. Ráno se jdeme podívat na Pudžu v klášteře, ale tam se bohužel s kamerou nesmí.
A přicházíme do vesničky Dinkboče. No, dneska vyrážíme do vesničky Chukung a potom se půjdeme pokoušet vylíst na Chukungry, která má 5560 asi. Kukučka oproti všem ostatním týmům, například Messnerů, neměl takový vybavení, že on prostě byl z Polska, byl z komunistického bloku. Takže spoustu věcí si šili sami, vybavení měli těžký. Lana si kupovali second handový v Katmandu a na to právě doplatili. Kdy oni vlastně při slaňování se mu trhlo to lano a zřítili se celou tou stěnou 2 kilometry prostě dolů. Vlastně Kukučka kromě Everestu vylezl na všechny kopce bez kyslíku. Většinou lezl právě v tím alpským stylem. Přicházíme do Chukungu a tady je vidět kopeček Chukungry, který má těch 5300 něco, kam můžeme vylíst. Blížíme se 5100. Na Chukungry už jsem neměl dost sil, ale zůstávám aspoň v sedle pod vrcholem. Tak nakonec jsme dorazili do sedla 5350. Dneska nás čeká výstup 500 metrů celkově do vesnice Lobuše, kde přespíme, je to zhruba 4200 metrů výškovej. Namaste. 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 Destinace nejvyšší. Namaste. Přicházíme do vesničky Dukla, kde si dáme oběd. No a potom potřebujeme tady vystoupat nějakých 350 výškových do Lobuče. Štiflavé cítíš, ale dobré. Po dvou dňoch bez kávy a amerikánů dělá. Tak jistě. Přicházíme na plošinu, kde je symbolický hřbitov lidí, co umřeli na Everestu. V roce 2013, jak je v Pakistánu zavraždili v base campu, když lezli na Nanga Parbat, jestli si to pamatuješ. Dneska to nějak nešlape. No, si tou vajíčkou to bude. A tato cesta už vede do základního tábora Everestu a všichni tyto nosiči už tam nosí zásoby. Bakery one, so something like spring roll. So they put apple inside and then. Takže apple pie bude něco jako smažená spring roll s jabkama. Different taste, different experience. Padneme se matrace do base campu. Base camp. No a přicházíme do base campu Everestu. Je to tu? Tak se nacházíme v Everest base campu. Krásně jsme to došli. Vyrážíme na východ sluníčka na Kalapatar. Je to 500 výškových metrů stoupání, takhle po ránu. Tak se nám podařilo vyšlapat na Kalapatar, 5630. Vzadu je vidět Pumory. A další program nás zase čeká, až se lezeme dolů, dáme si snídaní a jdeme do Dzongli, 12 kilometrů. Krásné výhledy. A Everest vzadu.
bys něco chtěl, viď? Opouštíme Base Camp Mount Everestu a teď už nás čeká přechod sedla Cholapas a pak ještě Rangelapas. Budeme bydlet dneska. Vesnička je malinká. Takže moc velký výběr není. No a jdeme vybírat večeři. Dneska vyrážíme ráno brzy v 6 hodin a čeká nás sedlo Cholapas. A když to dobře půjde, tak dojdeme do Gukia. Jak se vám šlape? Dobrý? Naši nosiči nám nesou věci. Namaste. Namaste. Heavy. Namaste. Namaste. Is she okay? Yes. Fine. You? Okay. Good. Cesta do sedla vede přes ledovec, který za posledních pár let hodně odtál, a tak se musí jít jinudy, než se chodilo dříve. No a za mnou je už sedlo Chola, má 5420 metrů. Náš vrchol, potom si dáme asi oběd. Tak co, jakéž to máte pocit dneska? Dnešní vrchol? Už to nebude vejš? Ne, to je ještě deň. Dobrý. Jsme tady o hodinu dřív než minulé. Jsme si mohli pospat. Takže příště stále na 6? 7. V sedle děkujeme nosičům a Domča jim slibuje, že jim večer zaplatí večeři. Double thank you. A valíme dolů. Místa má to ještě ve sněhu. Musíme dávat pozor. Tady je Cholapas a ten jsme teď celý slezli. A dále vede cesta přes ledovec Ngozumpa, což je nejdelší ledovec v Himalájích a začíná pod 8000 Cho Oyo. A přicházím do vesničky Gokio. Rážíme dneska ráno, kolem 5:30, aby jsme stihli přechod sedla a dostali se na druhou stranu na vesnici. Čo, kam nás to posíláš? Do krásného sedla Červíku. Kam chceš jít nejvíc? Chce se zbavit manžela. Proč odevzdal? So, Furkal, in how many hours we are in pass? It will take about 4 to 5 hours. We can see Rangelo up there. It's very clear weather. Oh, okay. Yeah. The Gokyo Lake is frozen, but weather is very clear. Perfect. Yeah. A opouštíme vesničku Gokio. Tak už jsme nastoupali prvních 350 metrů. Dostali jsme se na takovou rovinku, ze které už vidíme sedlo Rangela. Ten sníh, co? Všude. Takhle ještě s tím slunkem, to je fakt.
a přicházíme do sedla Rinjola. Náš poslední výšlap, velký. Oh, we are in the movie. Jo, tak teďka už nějak to se běhnu. No tak poslední, hlavně poslední vrchol, že jo? Jo, tak se stoupání do Namče a pak ty zlomky. No, tak to už budu dál fit asi. Ne, to jsou všechno takový bezejmený kopce. Jo. A až tam ta s takovou tou čepicou otočená, tak to je Pumory. Ještě předtím je tam Lobuše, takový černý kopec, to známe, ale ten je jako nižší. Ano, Everest, pak tam je Lubce 1, 2, bla, všechny ty Lubce, Lohoce. A taky Chomolonzo, to asi nebude. Na kousek ještě Island Peak vidět a pak je Makalu, tam ta krásná špičatá pyramida. Dobře. A pak tam ten krásný kopec, co tam je, s takovým tím hrbolem na levé straně, tak to je Čolace. A pak tam ten druhý pěkný, to je ta poče. Super, díky. Tak balíme, sestupujeme. Ale ty krásné chodí rodiny. No. Tak klesáme ze sedla a potřebujeme sklesat do 4200 tady do téhle vesnice. Tam bude oběd a uvidíme co dál. A teď už nás čeká jenom cesta do Namče bazáru a zítra do Lukly a tím náš výlet končí. A tak letadla vůbec nelítaly. Další den stíhám letadlo jenom já, protože se tam uvolnilo jedno volné místo, ostatní letí vrtulníkem.